Ahoj, já jsem Vláďa z Mindoku a dneska se společně podíváme, jaké jsou rozdíly v nové edici Carcassonne Big Box. Carcassonne Big Box zajisté všichni znáte. Jedná se o základní hru společně s dalšími 11 rozšířeními, dvěma velkými a zbytkem menších, které vyšly v původních edicích. Tady tento Big Box vlastně souvisí se současnou, spíše původní základní hrou Carcassonne, která vypadá takhle modře. Teďka ale dochází k tomu, že vychází nová edice Carcassonne s takovýmto pěkným designem a společně s ní tím pádem vychází i tady tento nový Big Box. A my teďka dáme tady ty základní hry stranou a podíváme se, v čem se liší tady tyto dva Big Boxy. Podobně totiž, stejně jako u základních her, se Big Box liší hlavně designem zvenčí a potom insertem. Samotné kartičky jsou stejné, takže se nemusíte bát, že pokud máte teďka tu novou verzi Carcassonne s novými dílky, takže byste si museli překopovat základní hry znovu. Není tomu tak a vše je kompatibilní. Pojďme se prvně podívat na krabici. Tu tady již vidíte, tady v původní edici, tady vidíte všechna rozšíření, která jsou součástí. To se v nové edici nemění. Všechny tady tyto rozšíření, které najdete v tomto Big Boxu, najdete i v tomto Big Boxu. Jediný rozdíl je, že má jinou krabici. Je taková pěkná, okazuje celou krajinu Carcassonne. Zezadu tady právě vidíte všechna rozšíření, která jsou součástí. A teďka už pojďme ta krabice otevřít. Když tady dám víka bokem, tak na vás hnedka vykouknou dílky. A jak jsem již řekl, dílky jsou identické. Tady vám ukážu staré dílky, tady je hnedka ten první karton, který tady na mě vyskočil, třeba tento. Tak tohle jsou vlastně ty klasické dílky Carcassonne, které zajisté znáte. A tady jsou ty dílky Carcassonne z nové edice. Můžete se podívat, že jsou úplně stejné a jsou naprosto kompatibilní. Pokud si tady pořídíte nový Big Box a k tomu máte nějaké starší rozšíření s novou grafikou, tak samozřejmě to můžete použít společně. V starém Big Boxu je tady několik plat jednotlivých dílků, což tedy platí i o novém. Samozřejmě tady ta plata jsou takhle. Stran, těch dílků je tady opravdu hodně, těch 11 rozšíření je opravdu znát. Tak, a tady nechybí ani další dílky, které jsou i tady ve staré edici. Já vám to dám přímo vedle sebe. Jsou opravdu stejné. Tady jsou třeba jenom liší některými ikonami. Můžete se podívat třeba tady na zlatý důl. Tady ukážu takhle zlatý důl, že ten může být vlastně tento dílek, ten je lehce jiný než tady tento, ale jinak jsou plně kompatibilní, nic se tu nemění. Stejná je i bodovací tabulka. Tady vlastně došlo jenom ke změně nějakých drobných ilustrací a liší se vlastně zezadu. Jak jsem ale říkal, herně se to nijak neliší a ty změny jsou podobné, jako kdybyste si třeba koupili výroční edici Carcassonne. Tady máme nějaké drobnější věci a hlavní rozdíl je potom uvnitř krabice. Zde máme třeba návody, ty jsou dostupné ve třech jazycích a tady máte ten klasický Carcassonne návod v modré barvě, ale tady tento návod obsahuje pravidla ke všem rozšířením, které najdete tady v tomto Big Boxu. Tento balík pravidel najdete i v této nové edici, ale jak si můžete všimnout, tak má takový pěkný bílý design. A to je vlastně to, v čem se to liší. No, uvnitř najdete ta klasická pravidla, jediné, co se stalo, to je, že se trošku změnilo třeba rozložení na jednotlivých stránkách, ale jinak vlastně jsou úplně stejné jako tady, ta původní edice. Tady ta původní edice možná trošku barevnější, tady ta více využívá tu béžovou barvu, která je vlastně uvnitř toho Big Boxu. Teď, když se podíváte do Big Boxu, tak ve staré edici byl tady takovýto plastový insert na všechny dílky a zároveň uvnitř té krabice bylo takhle ukázáno, kam jednotlivé dílky patří.
teďka, když se podíváme na novou edici, tak nová edice má tady takhle papírový insert. Dovnitř, ale tady teďka už není nutné, aby byl návod, co kam patří, protože to máte tady takhle pěkně vytištěné. Teďka mi to tady padá, to vlastně všechno vidíte, kam patří. V součástí toho jsou i tady takovéhle dvě destičky, které si složíte a jakmile si je složíte, tak vám vlastně vytvoříte insert. Zároveň tady na této desce máte vlastně nakresleno, jak po té hru dát zpátky do krabice. Tady z toho si vytvoříte takovou pěknou misku, která hlavně bude sloužit tomu, aby vám nelítaly komponenty uvnitř. Ta přijde takhle vždycky zhora, takhle se to pěkně zavře, takže vám kartičky nebudou lítat a zároveň tady jsou takhle dvě díry, takže to zase snadno vytáhnout ven. Co se týče vnitřního uspořádání, tak tady jsou tady tyhle oddělovače, které si opatrně můžete takhle rozdělat. Opravdu opatrně buďte u toho, ať si to patrně neroztrhnete a takhle si je ohnete. V momentě, kdy to uděláte, tak já zkusím, aby to bylo vidět tady na kameru, když se k tomu stoupnu, tak tady takhle si je zastrčíte a tímto si insert dotvoříte. Jakmile máte hotovo, tak máte insert hotový, tak ukážu. A když se podíváte dovnitř, tak tam vidíte i počty jednotlivých dílků, co kam patří, když to chcete potom zpátky rozstřídit a tím pádem máte kompletní přehled toho, co kam patří a můžete tu hru mít takhle pěkně v téhle krabice. Samotné dílky jinak jsou úplně identické, tady je samozřejmě ze staré edice, tady máte pytlík se spoustou komponent. Já to rozdělám z nové edice, abyste mi věřili. Podíváme se třeba tady na tyto velké mýply a fialovou. Tady máme novou edici, tady máme starou edici a opravdu se vůbec ničím neliší. Tady jste viděli, jaké jsou změny oproti původnímu bioboxu Carcassonne. Tady tento nový tedy obsahuje všechno ve staré, tedy nové grafice a tím pádem tady nejsou žádné velké změny. Jediné, co byste si mohli všimnout, jsou nějaké drobné změny jiných ilustrací, ale jakmile budete hrát, tak na stole určitě žádný rozdíl nepoznáte. A pokud uvažujete o vstupu do světa Carcassonne, tak Big Box může být právě pro vás, protože obsahuje nejenom tu základní hru a další dvě velká rozšíření, konkrétně Hostince a katedrály a Kupci a stavitele a k tomu 9 dalších malých rozšíření. Tím pádem už jenom teďka do začátku máte spoustu obsahu za velmi příjemnou cenu a v této pěkné velké krabici. Já vám moc děkuji, že jste se dívali na tohle video, doufám, že vám pomohlo podívat se tady na rozdíly mezi dvěma edicemi Carcassonne a já se budu těšit opět u některého dalšího z našich videí na viděnou. Mějte se krásně a hrajte hry. Ahoj!